Čau, tady Kuba z Driveta a dneska se mnou, tada, MG S5. Víte, že se dokáže nabít z 10 na 80% za pouhých 24 minut? Prosím, neplést s Audi S5 a oni si to v MG i marketingově ošetřili, protože tenhle název se píše MG bez mezery S5. Je to středně velké, rodinné, plně elektrické SUV, mezi konkurenty patří Škoda Elroq nebo třeba Kia EV3. Kapacita baterie je 49 kWh a maximální výkon elektromotoru 125 kW, to je plně dostačující. Já už jsem to zmínil, nabití do 100% vám zabere zhruba půl hodinku. A zásadní je, že potom, co nabijete, dojedete až 350 km. Interiér příjemný, prostorný, z měkkých plastů a s novým uspořádáním. Je tu dvojice displejů, je tady spousta odkládacích prostorů a prémiové otočné ovladače. V Drivetu můžete vybírat rovnou ze dvou výbav Emotion a Exclusive. A tohle je ta vyšší, tedy Exclusive. Poznáte ji podle 18-palcových kol, podle LED technologie světlometů vpředu i vzadu, podle pěkného interiéru a podle balíčku asistentů, který umí dokonce druhý stupeň autonomního řízení. Sem do zádu se toho vejde víc než dost. Zavazadlový prostor má objem 453 litrů. Jen se přesvědčte. Tak co, zaujalo vás MG S5? Pak se podívejte na driveto.cz, kde ho máme na operativní leasing. A vybírat můžete z mnoha barev.